Zdarec, Mike Godwin je tady a je pátek. Já vám přeju pohodový, klidný, zasněžený víkend plný sněhuláků a brnkačky a takové té konečně vánoční atmosféry. Dneska budeme mít tři témata. Tři jednoduchý témata. První z nich, Skol Joran. Joran je severský válečník, <laughs> ja. Za B, borec jako Hrom, za C, streamer, za D, tak trošku i YouTuber. A pustil se do obrovského překladu Stronghold Definitive Edition, a to nejenom textu, ale i dubbingu. A já jsem měl a mám tu čest propůjčit svůj hlas Lordu Wolsekovi. Tenhle ten klip najdete na sociálních sítích Instagram, TikTok, samozřejmě u Jorana i u mě. A Zdarec, já jsem Mike Godwin a do Joranového projektu Český dubbing pro Stronghold Definitive Edition jsem propůjčil hlas Lordu Vulsekovi a pevně doufám, že se budete bavit tak, aby naše mise nikdy neskončily prohrou. Držte se! Navrhuji okamžitě zautočit. Železo se musí kout, dokud je žhavé. Ne, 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 s těmi několika málo muži, kteří nám zbyli, nemůžeme zautočit. Bylo by to jako posílat jehněta na porážku. Potřebujeme trochu času, abychom zhromáždili svoje síly. Nesmysl, vyrazím pod rouškou tmy se šesti svými nejlepšími bojovníky na nepřátelské území a. Ne, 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 poslouchej, ti muži jsou vyčerpaní a hladoví. Hlavně musíme udělat tohle. Dobrá práce. Na poprvé to není špatné. Ne, ne, ne. Ten blázen rozbil tábor uprostřed teritoria velké vlčí smečky. Nevadí. Alespoň se před naším útokem muži trochu procvičí v zacházení se zbraní. Sir Longarm mě přesvědčil, abych jí dal ještě jednu šanci. Objevili jsme pozůstatky nějakého opuštěného tábora s palisádou. Vlci sužují toto hrabství každou zimu. Proto potřebujeme, aby z palisádu obnovil co nejrychleji do původního stavu. Nesmíš znovu selhat. Měj oči otevřené. Doufám, že vás pobavil. Zároveň s tím aspoň mě trošičku vidět, že i v rámci online nové komunity tohleto studio není opravdu jenom ke streamování, k machrování a podobně. Já vím, že se o to pořád opírám, ale mě to kdysi hrozně zvedlo krev. Hele, v pohodě. Každopádně mám pro vás ještě dvě zprávičky. Jedna je taková trošičku jako... Taková jako já je trošičku urýpaná. ČT24. ČT24, hej. ČT24. Jako... Chápeme se. 24. počet kuřáků ve světě klesá a to přes odpor a manipulace tabákového průmyslu popisuje WHO World Health Organization super zpráva podívat se přečíst si padají počty kuřáků z miliardy uh, tak kecám z 1,36 miliardy na 1,25 miliardy, což je prostě fantasticky, to je obrovské číslo. Obrovské číslo lidí, kteří se přestali aktivně vystavovat riziku rakoviny atd. a tak dále. to číslo samozřejmě bude i nadále klesat. A zároveň s tím, s tím samozřejmě mají co dočinění náhrady. Jo? Zastoupení příjmu nikotinu. Ať je to vaping, ať jsou to žvejkačky, ať jsou to uh, poštářky. Já totiž absolutně právě v rámci tohohle nechápu, proč uh, třeba česká vláda potom teďkom takhle zdupe, proč potom obecně Evropa tak trošičku jako dupe. Protože jsme si v jednom nedávném videu ukazovali, že uh, třeba 10 ml max balení na booster je absolutní blbost, jo, a podobně, neekologická a nefunkční a ta daňová zátěž, která vzniká teďka v Česku, je prostě absolutně bláznivá. Samozřejmě kritika výrobců. Jo, v posledních letech se v oblasti omezení spotřeby tabáku dosáhlo značného pokroku, ale není čas na sebe uspokojení. Udivuje mě, kam až je tabákový průmysl schopen zajít v hombě za ziskem na úkor nesčetných životů, uvedl expert VHO Rdiger Kretsch. Vidíme, že ve chvíli, kdy si vláda myslí, že v boji proti tabáku zvítězila, tabákový průmysl se chopí příležitosti, aby manipuloval zdravotnickou politiku a prodává své smrtící výrobky. Je to tak, k tomuhle se vyjadřuje i paní profesorka Králíková, takže doporučuju. Fakt výživa, jo. Ale pozor, to je takový jako urýpaný kritický z ČT24, to moc často nebývá, ale máme tady ještě něco v kousek zajímavějšího. Boom! A je to VTM. Věda, technika, mobily zajímavý portál, občas hodně dobrý, občas pro mě trošičku kontroverzní, ale v pohodě. Elektronické cigarety pomáhají přestávat kouřit efektivněji než náplasky, pastilky nebo žvíkačky. Velká úklona pro tenhle ten portál. Takhle to otevřeně napsat, mám pocit, že v poslední době chce obrovské... Hmm testikuly. <laughs> Já nevím, jak to říct, aby mi potom nešlapal YouTube, že mi zase hodí žlutý dolar nebo něco podobného. OK. Více než 8 milionů úmrtí ročně je provázených v rámci kouření cigaret. Jo? A to v celosvětovém měřítku. To je prostě strašný mazec. V Česku jsou to tisíce lidí. Vaping nemá, teďka pozor, Vaping nemá žádný benefit, absolutně žádný zdravotní benefit pro nekuřáky, pro nezletilí, pro kohokoliv. Upozorňuji ještě jednou. Vaping nemá žádný benefit pro kohokoliv, kdo nebyl nebo není kuřák. Pozor na to. Absolutně žádný zdravotní benefit totálně žádný flex. Hele, pokud seš takzvaně nezávislý, nepotřebuješ nikotin, nekouřil si cigarety, nerozjížděj závislost, kterou neukočíruješ. OK? Doslova slova a dopismene. Hele, elektronická cigareta je skvělý způsob, jak přestat kouřit. Ale elektronická cigareta zároveň s tím je hrozně blbý způsob, jak začít zbytečně kouřit, zbytečně vapovat a kazit si zdraví. Pro kuřáka je tam spousta benefitů. O 95% méně škodlivých ci eh, cigaret. Látek. Žádný jedy, žádný rakovinotvorný karcinogenní látky a podobně. I když někdo tvrdí, že tam jsou, že se tam může vyskytovat olovo a tak dále, ale OK, hle, pokud by se mělo v vejpu vyskytnout olovo, pojďme na to. Kde se vezme olovo ve vejpu? Chrom. Chroman olovnatý. Tak se získává chrom. Takže pokud někde máte 20% chromu v drátu, tak v tom drátu samotným, v té složce toho, toho samotného podílu, těch 20% toho chromu, může být tak půl procenta, pět promile, a prostě strašně stopový množství olova, který tam zůstane právě při té lučbě. To je, absolutně zanedbatelný pro lidský organismus. Ještě navíc poměrově k cigaretám, OK? Tady se totiž strašně málo pracuje s e, daty jako srovnání cigaret versus vaping. Tady to dělají. Já vtm strašně moc děkuju, ještě jednou se tam hodíme, protože elektronické cigarety jsou méně škodlivé. Ano! Hurá! Konečně někdo zvládl rétoriku ne, že jsou více zdravé nebo cokoliv, ale jsou méně škodlivé. Velikánský palec nahoru, jo. Lepší než náplasti, pastilky nebo žvýkačky. Ano, to můžu odsouhlasit i sám od sebe, tuhle tu zkušenost. Náplasti nepomohly, žvýkačky nepomohly. Z těch mě, ze mě vždycky bylo hrozně špatně. Stejně jako s který jsem zkoušel, jo vape, žádný problém. V USA e-cigarety nepodporují a právě to je ten problém, že s USA sem kde ta vlna takového toho cringe, takové té jako nesmyslnosti šíří se po světě, v několika zemích na světě už je vape ban a podobně. Totální blbost prostě. Jo. Hele, pokud máme fungovat, fungujme v rámci THR. Pokud chceme, aby lidi přestali kouřit cigarety, tak ti, kteří kouří cigarety, dejte jim náhrady nechte je si zvolit náhradu. Nedávejte jim takzvaně nůž na krk. ta náhrada, pěkně prosím, cigára si nekupou v lékárně, nenujte mi lékárenskou náhradu. Jo? Pokud jsem člověk, který nechce podporovat lékárenské lobby a celý ten obrovský moloch, tak mi prostě nechte volbu jakoukoliv jinou. Je to legální, je to v pořádku, je to mnohem méně škodlivé. nechápu, proč se to po světě zakazuje nebo tak extrémně zdaňuje, aby se to absolutně zakopalo do země. Když jde doslova a dopismen o program THR. Evropská unie má THR -ko na svém bodu zájmu redukce škod způsobených užíváním tabáku. Tobacco harm reduction. OK? A ve spoustě zemí se prostě chovají, jako kdyby ty uh, vapy byly fakt hodně horší než klasické cigarety. A setkáváš se s tím i v Česku, že jsou lidi takhle na očkovaní. Absolutní blbost prostě. Mám na to téma několik web encyklopedii. Nebudu vám tady uvádět zdroje, odkud vím, že to je blbost. Prostě skočte na můj web www.goodwin.cz Projekte si vape encyklopedie Výborně mi na webu funguje vyhledávání, škodlivost, studie, etc., etc. Dá se tam toho najít spousta. Mám konkrétně 170 dílů v Vapencyklopedii. Řekl bych, že je to jedno z nejvíc obsáhlých díl ohledně vapingu na celé české scéně. Pokud by vás něco takového zajímalo, máte to, kdybyste se do toho pustili na tři dny kontinuálního koukání bez čur pauzy. Doslova. Jako prostě jedeš. Trrr, maraton jak noha vovkaři vy máte u sebe petku a koukáte, jo, foj. <laughs> Nemám, co bych tomu víc řekl. Pokoukat ty články, pobavit se, nazdílet, budu za to obrovský moc rád. Mějte se krásně, užijte si pohodovej, brutální, nářezovej. Já nevím, jaký všechen, prostě jaký víkend si přejete. To nej, prostě co, co, ať už chcete jít na pařbu, nebo se chcete válet, nebo chcete udělat něco na chatě, na baráku, nebo chcete vyjet na vejlet, ať vám to vyjde. Čau, čau, čau odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, Jde snou si na mý kofí, protože hej, prostě já kofí zbožňu. OK, mějte se, čus.